Jsem nejotravnější člověk, co se týká toho asistenta režie, potřebuji mu to furt připomínám, že prosím tě, hlavně nevyhlaš, tyve, to, že je konec, jako potřebujeme fotit vždycky to na konci, všichni jsou úplně unavený, jede se prostě na doraz, člověk musí být jako otravný. A ne moc, potřebuji si potom nevemou znova. Já jsem někde, ale vlastně velký věci se odehrávají ještě někde jako mnohem nade mnou, jako to není nic jako... Jasně, ale agenta už máš. Přesně tak, už máš agenta. Pro nás seš tam někde. Mě tě neříkal, jestli bojíš slíkat. To jsi mu nepsal? Jsem si měl vzít nový trenírky. Tak... Máš díru? To je lepší právě. Já mám otočený. Tak to dobrý, nebo to mám mít blíž? Hele, ideálně blíž, čím co? Blíž, tím lépe, ale ne před pusou, aby bylo vidět, že mluvíš. Že mluvíš, takhle v pohodě. Ale to já nemám to, to nemůžu to, budu muset heterácký posed nějak udělat. To je takový horký křeslo, že máš dlouhý nohy a tam se prostě nevejdu. No, jakože ne? My jsme nepočítali s tím, že přijde někdo takhle vysoký, když... Tady se všechny věci dělají na mě, víš? Zasunu. Dobrý? Tak, dobrý. Pohodička. No tak super. Se totiž teďka hezky snížil jako na naší úrovni. Na naší úrovni a koukám, že máme oba dva kulichy, takže takový černý hlavy. Tak vítejte u dalšího dílu podcastu Nuly sobě. Ahoj všem. Ahoj všem. Dneska Ahoj. Se speciálním hostem Honzou. Čau Kasem. Honzo. Čau. Čau. možná ho znáte, možná neznáte. Fotograf Red Bullu. Asi. To bude asi to nejzásadnější, tak. Ne? Jako jsem díky tomu asi nejvíc, jakoby, nebo toho mě lidi ví, no, že vlastně pod něm pro Red Bull. A myslím si, že i díky tomu tě jako vnímají trošičku, že jsi už jako vyšší level tím, že jenom pro ten Red Bull fotíš, že lidi to tak jako vnímají. Ale samozřejmě tvoje výstupy jsou brutální, takže... No děkuju, a je to zajímavý strašně, jakoby, že opravdu ty lidi mě registrujou prostě v rámci, nebo respektive, když mě někdo oslovuje bez toho, aniž bych já si jakoby představil, nebo když prostě někdo píše nějakou anotaci k nějakému článku, tak opravdu vlastně jakoby ta Red Bull tam dominuje, což je docela zajímavý. Tak ono to je asi tím, že to je prostě obrovská značka, víš, že kdybys fotil pro Apple, tak tam taky napíšu fotograf Apple. Jako. Jo, tak je vlastně pravda, že v rámci jakoby týmní disciplíny, tak je to vlastně Red Bull fotografie jako takový, tak je ve finále pro mě to byl vždycky jako takový cíl se tam dostat a vlastně pro lidi, kteří se věnují tomu stejnému odvětví, tak je to opravdu ten asi nějaká ta laťka, jakoby kam se dostat. Takže si fakt cíleně jakože chtěl pro ten Red Bull dělat. Jo, od malička. A tak mám to daný tím, že já jsem dřív jakoby snowboardoval a tady ty kórový sporty, tak tam to... To už víme. Peťan se bedlivě díval na všechny podcasty, kde jsi byl. A no. Proto se teď dnes nebudem se tě ptát vůbec na nic, co jsi tam říkal. Takže jestli Honzu neznáte a zajímá vás, na co fotí, na co už nefotí. Tak a... je spoustu jiných podcastů, tak. Kde to tak je. Dneska se budeme bavit spíš o tom, jak vlastně jako podnikáš. No. Ty jsi vlastně točíš také jako načichlej tím zahraničím. A to nás velmi jako to zajímá. Nás zajímá. To je ten smrad, to je ten vánek ze zahraničí nás velmi jako láká. A samozřejmě díky podcastům taky víme, že jsi začal s Red Bullem od roku 2010 plus minus. Takže to je nějakých 12 let. Nebo takový větší projekt, který, na kterém jsem dělal, tak to byla cyklistika na Bali, což byla opravdu jako blbost, což si můžete poslechnout taky ve všech podcastech. A to bylo 2012, takový, takže dva roky poté, ale vlastně to byl takový jakoby větší vlastně jakoby projekt, kde jsem submitoval fotky do content poolu, což je vlastně Red Bull content pool, kam se taková databanka nebo fotobanka, kam se posílají fotky. A to nás zajímá, ale jak si držíš klienta Red Bulla po takovouhle vlastně dlouhou dobu? Máš si má nějakou jako smlouvu dlouhodobější nebo opravdu jim třeba pečeš bábovky, aby s tebou furt dělali. A posílám vaječná. A kachny z rybníka. Ne. Co pro to děláš? Hele, nedělám pro to nic speciálního, nebo jako nikdy jsem pro to nic speciálního nedělal. Tam si myslím, že je důležitý opravdu jako nějakým způsobem se prosadit jako na začátku, udělat nějakou práci, která, nebo takhle, já jsem to už tady zmiňoval tenkrát, jak jsem u vás byl, že si myslím, že je hodně důležitý jakoby doručit, takže já jsem byl ten šťastlivec, kterým se podařilo doručit něco, co se po něm chtělo jakoby, a vybudoval si nějakou jako suverenitu v rámci té práce a vždycky to, co jsem byl poptaný v rámci jakoby Red Bullu a těch projektů, tak jsem vždycky jako realizoval a odroloval tak, že oni s tím byli spokojení, takže vlastně s tím neměli žádný starosti. Já jsem vždycky dodal, co jsem potřeboval a oni tím pádem začali bukovat na další a další jako projekty. S tím, že já jsem se tam seznámil jakoby s těma sportovcema, který za Red Bull jezdí, takže jsme si i společně vymýšleli jakoby různý výlety.
Já jsem všechno, co jsem vydělal, tak jsem investoval zpátky jako do cestování, takže vlastně jsem neřešil moc, což je taky možná důležitý na začátku, že neříkat si o nějaký jako horentní sumy za jako honorář, ale to, co vlastně já jsem vydělal, tak jsem vracel zpátky, vlastně, že jsem si koupil třeba jako letenku a s tím sportovcem jsem někam odletěl, kde mi, teďka mě vlastně na sobě trošku mrzí, že jako v dnešní době já počítám skoro až jako hodiny, které já strávím tou prací, což dřív jsem vůbec neřešil a cestoval jsem prostě s nima, nevím, na Nový Zéland, na Bali a byl jsem tam týden 14 dní a vlastně mě to vůbec, mě to strašně bavilo, naplňovalo mě to a neřešil jsem moc tu finanční stránku, takže jsem tam byl schopný za ten týden nazbírat skvělý věci, což vlastně člověk není schopný nazbírat během jednoho produčního dne, který je striktní a má na to nějaký vymezený čas. Takže tam je docela dobrý i s tím sportovcem, nebo s tím, to nevím, si myslím, že by šlo stáhnout na celou fotografickou disciplínu, že vlastně, když s tím člověkem, který ho fotíte, navážete nějaký vztah a on je s váma jako komfortní, nebo respektive není tím, že na ní míří foťák první hodinu, první den, jakoby, tak je asi v diskomfortu trošku, ale jakmile tam jste týden 14 dní, tak vlastně se na to tak zvykne, že je to celý takový jako přirozený a je člověk schopný dosáhnout jako lepších výsledků. A bereš jako klíč k úspěchu v tom, že ten člověk by měl vždycky jako doručit to, co po něm se vlastně žádá a i ten connecting, co se teďka zmínil s těma lidmi. No a ideálně překvapit, že doručíš něco jako trošku ještě víc. Něco navíc. Že over deliver klasický. No. A nebo spíš to doručit trošku jako líp. Jo, že prostě to je důležitý, no, respektive oni často ten klient moc neví, co po vás chce, oni trošku ví, co potřebujou. Ale vlastně moc neví, jak to udělat, jo? Nebo prostě představuje si nějaký jako klasický focení a nebo respektive klasický tomu, na portrétu to pojďme nějak inicializovat. Tak je to na bílém pozadí prostě nějak hezky svícený portrét, ale vy už potom můžete si s tím hrát, že uděláte třeba nějaký nějaký delší časy, nějaký jiný svícení, něco prostě, jo, že prostě nedoručíte přesně takový ten basic, ale doručíte prostě něco víc. Tak to samýho jde udělat s akční fotkou, jo, jde prostě udělat svícená akční fotka v horách, jde to udělat v noci, prostě nějak opravdu vysvěcovat na dlouhý časy a tak. Takže vlastně spíš, že jsem tomu chtěl dát vždycky tu extra mile, se říká v některých knížkách, ale jo, tak to vlastně docela funguje. A děláš to do dneška? Ne. Dělal jsi to na začátku. Stejně jako teďka počítám hodiny, kterou... Prostě stárneš, dospíváš. Ne, samozřejmě se snažím to dělat, ale s tou prací, kterou teďka mám, tak ne vždycky na to prostor. Jo, a dřív to bylo hodně na mě, co jsem si to mohl samozřejmě vymyslet a udělat. A teďka je to tak, že vlastně k tomu předchází několik pre-production meetingů, kde arťák vám přesně definuje, co se má dělat, jak to má vypadat, aby to zasahovalo, nebo aby to prostě zapadlo do toho brand manuálu té dané firmy. A tam vlastně jste v takové škatulce, že nemáte moc ani prostor tam něco vymýšlet z vlastní hlavy a jste spíš nástroj toho. Ale ještě pojďme říct, ty fotíš i něco jiného než jenom pro Red Bull. Jo, takže... Dřív to bylo hodně, že jsem vlastně fotil, jsem měl dva velký klienty, což byl Red Bull a Ghost Bikes, což vlastně byl můj první takový zahraniční větší klient. A tam to bylo strašně zajímavá, ta spolupráce. Protože, jak jsem říkal, tak mě vlastně tenkrát nezáleželo moc na tom, kolik za to dostanu, ale zároveň to byla taková win-win spolupráce s těma Němcema, kvůli tomu, že opravdu tam německý fotograf si tenkrát bral, dejme tomu, dvojnásobek než já, ale já jsem si bral vlastně třeba dvojnásobek toho, než bych byl schopný si vzít tady v Čechách. Jo, že vlastně, takže já jsem se jim smál, že oni mi dávají fakt v té době, mě bylo prostě 20 let, že jsem byl lehce po škole, nebo já jsem tenkrát ještě nějak se snažil studovat veše, což je v těch ostatních podcastech řečeno. A vlastně ty peníze, které já jsem dostával z té německé firmy, tak pro mě byly enormní a vlastně krásně mi to zaplatilo potom nájem a prostě nějaký životní náklady. Ale hlavně jsem měl potom ten budget na to cestování dál. Nicméně já jsem se mi smál, že za nějakou mojí práci oni mi jsou schopni dát takovýhle enormní obnos peněz a oni se mi smáli, že za skvělou práci mi prostě dávají takovýhle nic. Takovýhle. Takže ty jsi tam byl za dvojnásobnou svoji cenu, ale byl jsi vlastně úplně na minimum oproti tomu zahraničnímu fotografovi. To nám nahrává na otázku, která nás vlastně zajímala hodně. Jak člověk ty, který my tě vnímáme víc toho zahraničního fotografa. Přestože jsi tady, tak tím, že máš ty zahraniční klienty kolikrát, tak v tom vnímáme ten rozdíl a nás by zajímalo. Jak ty vnímáš třeba konkrétně ohodnocení kreativců u nás versus v zahraničí? Myslím, že je to hodně lepší.
nebo ono asi taky záleží vlastně, v jakých sférách ten člověk jakoby pohybuje, jo? Že věřím tomu, že mně připadá, že teďka se to trošku jakoby smívá, že já jsem schopný jakoby dostat lepší zakázku v Čechách než v zahraničí, že opravdu ty zahraniční značky se to snaží tlačit podle mě docela dolů. A naopak jsou firmy v Čechách, které opravdu jakoby si váží jakoby nějaký kreativy a opravdu to jako řemeslného provedení jakoby té práce, že jsou schopný jakoby opravdu zaplatit docela dobrý peníze. Ale dřív jsem to vnímal strašně, že opravdu jako na ty peníze, na které já jsem si šánul v zahraničí, tak jsem si tady absolutně jako neměl šanci vůbec jako na to vydělat, nebo tím vydělat. Ale musím říct, že v dnešní době je to opravdu, jako jest to smívá jako hodně, že... Ale přesně, jako nevím, jestli to náhodou není tím, že vlastně jakoby se dostávám a mám štěstí jako na zajímavý značky, které jsou schopní si vydělat ty peníze a vlastně jakoby věří tomu marketingu a vlastně kvalitě toho obsahu natolik, že jsou schopní tam pustit víc peněz. Věřím tomu, že jsou značky, které opravdu se s vámi budou hádat jako o tisícovky nebo o pětistovky. Ale já musím říct ze svého pohledu, jakoby, že teďka se to opravdu jakoby smívá a jsem schopný dostat jakoby podobnou zakázku jak v Čechách, tak v zahraničí. To jsem nečekal. No, jako zajímavá myšlenka, vlastně, jak si řekl, že firmy, co věří tomu marketingu, že vlastně jako vydělají, tak o to víc potom do toho budou investovat. No, že spousta těch firm tady v Čechách, mám pocit, že tomu marketingu do těch našich jako konců, tak úplně jako nevěří a nechtějí. No. Tak ono to je taky daný i tou dobou, že občas jakoby peníze, které se vlejou spíš jako do distribuce toho materiálu, jsou možná důležitější než do samotné výroby toho materiálu. Jo? Že ono, některé značky si myslím, že úplně tak nedávají nějaký důraz na tu kvalitu. Že prostě to opravdu jakoby stačí vyfotit na telefon, ale když tomu dáte jakoby hodně, jak se to jmenuje, když to do sociálních sítí vleješ peníze, tak aby se to hodně zobrazovalo. No, tři zkratky, tři písmena, je to tři písmená zkratka. To mě zaskočil. Kontrolní otázka. Já nevím, to je jedno. Pojďme říct, že víme přesně, co to je, ale zbytečně to tady říká. Protože to mě napadlo B2C jako business to customer, že to máš celý to odvětví, ale... A tam jde jenom o to vlastně, že lejete peníze jako do těch sociálních sítí, aby se to hodně zobrazovalo a cílilo jako na nějaké jako vaše přesně cílovky nebo prostě na lidi, který cílíte. Tak to mi přijde, že vlastně jako hrozně zajímavá věc, jo? Že se teďka setkávám třeba s tím, že já i jakoby říkám, hele, ale vy nepočítáte v tom budžetu jakoby s žádnou distribucí, že my prostě tady uděláme skvělý content, který bude v šuplíku a nikdo to neuvidí. Jo? Vy to prostě dáte na svou facebookovou stránku, na svůj web a na svůj Instagram, ale on to vlastně, jako když to nepodpoříte, tak to vlastně uvidí strašně málo lidí a je to úplně vyhozený, jsou to vyhozený peníze z okna a spíš do mýho portfolia. Takže jako nikam. A je to škoda, že jo? Protože potom se jim jako nevrací ta investice. No, že mi kolikrát se nám to taky stalo, že. Myslím si, že už jsme se v jednom podcastu o tom bavili, že někdy prostě i ten klient si vybere úplně ten jako obsah takový, který my bychom zrovna jako vybrali, ale jako tvořili jsme ho, jenom prostě pošleš, že ho, nějaký balíček věcí a fakt to potom skončí na těch sociálních sítích a nevidíš to nikde jako jinde. No. A je to škoda, protože kolikrát ta práce je jako dobře odvedená. A... Ono, to asi bude i tím, že ty jsi třeba u větších projektů, než jsme my, z hlediska toho jako budžetu, protože tam přesně máš ty lidi, který máš tam toho arťáka, někoho, kdo se bude starat o ty reklamy, že to je jako dost sekvencovaný, co se týče těch rolí, což my občas máme taky, ale z pravidla těch lidí, co tam jako je, co to s náma řeší jeden člověk občas, jo, že a nad ním už kolikrát jako nikdo není, že občas jsou to i přímo majitelé těch firem. No jasně, a to já samozřejmě takovýhle klienty mám taky. To neříkám, že prostě já teďka dělám jenom agenturní věci, to vůbec. Jako já mám taky spoustu a mám to naopak radši, jako, že tam je prostě větší prostor, že si s tím jako hrát. A dělat takový ty one man show, který mě prostě vrací zpátky do těch začátků. A to bylo vlastně to, co mě na tom jako strašně bavilo, že jakoby to celý víceméně realizovat jako na vlastním triku. A, no. A ty jsi zmínil, že máš teďka ty mantinely v těch zadáních. Jo, často. Ale jsou klienti, u kterých jakoby, si můžu víceméně jakoby, že, dělat, co chci, nebo respektive jakoby, samozřejmě po nějakých konzultacích, že to musíte mít jakoby, schválený jakoby, s tím klientem, ale potom jako je prostor si to udělat podle sebe. Hmm. A vidíš tam jako tu přidanou hodnotu, že potom jedeš přesně za tím, co vlastně ten klient chce. Je tam ta tvoje nervozita menší nebo větší, jako že nemůžeš potom si dovolit, co bys ty... No, musím říct, že občas mi to přijde, že je to trošku škoda tam mít ty mantinely, jo? Že ono, člověk, je to skvělý mít promyšlený jakoby dopředu, co člověk chce udělat a to já samozřejmě jakoby se snažím dělat i v rámci jako těch one man show jakoby věcí, že taky chci prostě jít jako za něčím přesně, jakoby, že přijet na lokaci a dělat impro klasický, jakoby, to je to, co jsem dělal jakoby dřív,
A je to adrenalin, ale vlastně to není vždycky úplně dobrý, jo? No, respektive vždycky se to povede prostě. Jako není šance, aby člověk někam přijel a nic nepřivez. Jako vždycky to prostě nějak jakoby dopadne. Ale tohle to je vlastně skvělý, že vy vlastně vyjedete jakoby někam a máte to jak přesně jakoby rozmyšlený, ale na druhou stranu, když prostě jakoby tam někdo je a dohlíží na to, aby to opravdu bylo podle toho, jak se to vymyslelo prostě v kanceláři, tak je to hrozná škoda, potřeba. Ono nikdy já dělám hodně outdoorových věcí, takže vlastně vždycky nějaký jako počasí a vždycky se to prostě nějak jako barví a vždycky to nějak funguje, ale vlastně to od té kancelářské stoleny židle nejde moc jako vymyslet, takže když jste na místě a ono to vlastně funguje trošku jakoby jinak a já přesně vím, že by to mohlo být jako o dost lepší, kdybych já nevím, to svítil malinko jinak, nebo kdybychom to prostě to posunuli nějak jinak, nebo kdyby se tam dělala ta akce malinko jako jiná, takže by to mohlo být mnohem lepší, ale je potřeba jako to, no, vyhovět tomu klientovi, udělat to tak, jak chce. A není šance to tam trošku jako přivahnout? Ona to není moc čas, jo. Právě. No. Protože tady ty agenturní věci jsou často jakoby v rámci nějakých jako reklam, které se natáčejí. A teďka v posledních letech, tak 10 letech posledních, co já se tomu věnuju. Tak je totálně... Až k té výstavě, ne, pomalu. přesně. Takže je to hrozně upozaděná jakoby ta fotka, která je stejně v podstatě stejně důležitá jako ta jako moving images, jako ta reklama, to video. Potřebuje to tím prezentovaný, že jo, na všech jako prostě tištěných jako materiálech, na všech prostě jakoby webech a tak jsou fotky, ale je tomu věnována prostě věnovaný úplný zlomek jakoby času. Že teďka jsme dělali jako nějakou vánoční kampaň, kde opravdu bylo jako několikadenní natáčení a já jsem v rámci toho jednoho produkčního dne, tak já tam měl 15 minut jako na tu fotku, jakoby prostě, která měla jít jako na klíčový vizuál, což je jako úlet totální. To my jsme taky zažili, že když jsme fotili Vašuta pro Ingráče, tak jsme na to taky vždycky měli, jako na tu fotku jsme měli hrozně málo času oproti... Vždycky až na konci. A to už nikomu se nechtělo samozřejmě. Ale to nejlepší. Na konci normálně lidi, tak jo, máme hotovo, děkujeme, a my ty vole ještě potřebujeme fotka fotit. A teď všichni, ještě nebudeme fotit. To nejhorší. Takže proto já chci, aby to bylo v tom call sheetu, jakoby, aby to prostě tam bylo jako jasně daný, že tam je slot na focení, aby se s ním počítalo. Jsem nejotravnější člověk, co se týká toho asistenta režie, protože mu to furt připomínám, že prosím tě, hlavně nevyhlaš, tyve, to, že je konec, jako potřebujeme fotit vždycky to na konci. Všichni jsou úplně unavený, jede se prostě na doraz. A nejhorší jsou třeba osvětlovači, který prostě tam, když se to dobře neprodá, jakoby ta informace, že se ještě jako něco děje, tak přesně jako rekvíci a prostě osvětlovači začnou všechno balit a to je prostě nejhorší. No. A pak tam ty přiběhneš, jako, že chceš ještě něco jako fotit. Jaký jsi jako člověk na place? Submisivní. Přeji s kafem. Ale otravný, jak se přiznal. Jo. No, člověk musí být jako otravný. Ale ne moc, potřebuji si potom nevemou znova. Ty jsi fakt jako takovej tichý jako někde v rohu, jo? Nebo... No ne, musíš vyčíst kde tvůj čas jako, a tam být trošku důraznej, ale jinak to nejde. A tam obecně jako ta filmová branže je celkem taková jako přehlídka jako arogance a egoistického chování, jako to je neuvěřitelný. Tam je každý, to je podle mě zákon padajícího hovna, tam vždycky je to od zhora někdo řve na toho pod sebou a ten řve na toho pod sebou a ten řve na toho pod sebou a všichni jsou na sebe jako nasraný. To je skvělý. Ale potom je to ano, potom je potřeba vlastně jakoby přesně nějak si hlídat jakoby ten svůj časový slot a opravdu to nevyvlád a jako neříct si, no, tak jsem to nestihnul, nebo oni už kluci chtěli jít domů. Jako tak. Jo, no. Osvětlovač už mi toho světlo, tak to jsem měl dělat. Jako. Zabalený. Ale no. Tak nic, tak to nevyšlo, no, oni už chtěli jít domů, tak jsem to prostě, tak jsem si řekl, že nebudu otravovat. Takže ale mám na telefon, na fotce nějaký backstage, to pohodě. Ne, takže je potřeba jakoby to, no, si to nějak jako uhlídat tohle. Takže prostě čekuješ čas, tak aby všechno vlastně jako dopadlo a... A je to těžký, že jo, protože tohle je opravdu, je to nějak jako egoisticky, jako pro sebe, vlastně to vlastní ego, aby to uneslo, že vlastně ty seš tam úplně nic, jako že ty vlastně čekáš na to, až oni si dodělají tu svou práci, zatleskají se, poplácají se po zádech a ty potom tam opravdu musí zahlásit, že jo, ještě teda ta fotografie. Takže je to všude stejný. Všude stejný. Takže fotografie prostě až jako na poslední místě, no, v těch jako velkých produkcích. V těchto kampaních, kde se řeší jakoby video a foto dohromady, je to náročný. Málo kdy se povede, že v poslední době málo kdy se povede, že je opravdu třeba půl den nebo den jako na samotný focení. Zažil jsi i pravděpodobně ano, jako nějakou velkou produkci, fakt jako, nebo počkej, to je ta produkce, o které jsi se třeba jako bavil, tak ta byla tady v Čechách nebo někde v zahraničí? Tohle bylo v Čechách, byla zahraniční, ale byla v Čechách. Jo. Takže máš nějaké jako srovnání, když dělá něco česká produkce a zahraniční? Jo. Je tam, v čem je jako ten největší rozdíl, když bys to jako srovnal? V chování. Ne, to je spíš jako česká zahraniční produkce jako taková, ale
Jak říkám, já vás asi možná zklamu, protože mi to připadá, jak je to s těma budgetama, že mi taky připadá, že to hodně jako smívá, že opravdu je to dost podobný. I ty české produkce tak to většinou bývají zahraniční režiséři a ve finále jenom ten stav je spíš prostě outsourcovaný z Čech, ale jinak to jsou zahraniční produkce, víceméně jako všechno. Takže tam je zajímavý, že prostě je to tak, jak by to mělo být, že každý tam má svoji pozici, každý ví, co má dělat a vlastně je to takový jako plnohodnotný natáčení, což mi přijde, že je to vlastně super, že tam ten člověk se může soustředit jenom na to svoje, že to v případě těch one man show, co já jsem dělal, tak to je úlet, že tam vlastně člověk řeší přesně od té kancelářské židle, že musí řešit plán, budgety, to, co se bude dělat, co se nebude dělat, kde se to bude dělat, jako obhlídky prostě, pak řeší papírování v rámci licencí a hovadin a pak vlastně sám na tom place to musí celý připravit, nasvítit, odrolovat, odfotit, upravit, odevzdat. No, takže tady je to vlastně krásný, že v těch produkcích na to každý má člověka, no. Nebo každý člověk je dedikovaný k nějaké určité činnosti. Ale nejhorší je, jsou ty menší produkce, co my občas taky děláme, že tam hodně lidí má hodně věcí na starosti a trošku se spoléhá, že tohle se na starosti může mít na starosti klidně jako někdo jiný z té produkce, mm-hmm. takže se třeba zapomene kufr s objektivama někde. Tak, takže se nám stalo teďka, to je strašný. Zase ti někdo vzal něco? Jaký kufr? Těžko říct. Ne, tohle jsem neměl na starosti já, ale... Protože jsi spolíhal, že to má někdo jiný, že jo? Nejhorší je, že ty objektivy jsem půjčoval já jako na své jméno, ale bylo to jako pro tu jako filmovou crew. A tam si myslím, že se spoléhalo na to, že to veme někdo jiný a on se to zapomněl jako za takovou zítku, aby to nebylo na záběru vidět, že jo, tak tam se to asi zapomnělo nejspíš, nebo to někdo ukrat jako v průběhu už. Nenašlo se to už teda, jo, potom. Bylo, jak se ty věci vždycky najdou, že, když zrovna nejmí potřebuješ. Jakože někdo jiný to najde. No. To asi bylo drahý, ne? Naštěstí ne tolik. My jsme mysleli, že to bude likvidační a nebylo to likvidační, to docela v pohodě. Můžeš prozradit? Já si myslím, že to bylo nějak takhle, tak ono to bylo ze Sony jakoby půjčený, takže to... Dobrý. Ale to my to samozřejmě uhradíme, ale jde o to, že vlastně tam to musíme koupit jakoby znova, ale tak jako jsme snad schopní se dostat na nějakou malinko lepší cenu. Když se z toho odečte DPHčko, tak by to mohlo eventuálně být jako relativně v klidu. Vyhnu se tomu. Žádný konkrétní čísla v celém podcastu. Ale ne, to můžeme klidně jako říkat čísla, ale já tohle to nevím. Ne, to je 85, já si myslím, že to je 1.8, ten G Master od Sony. A 4, to je 1.4. 1.4? 1.4 možná. A 200-400, to nějaký starší sklo, co tam bylo. No, tak to jsem myslel, že tam bude víc objektivů, že právě, tam byl třeba 7. Ne, tenhle to byl kufřík, který byl vybrakovaný docela, tam byly jako poslední dva objektivy. Jo, tak to je do 100 litrů maximálně. No, já si myslím, že to je, no. Jako v retailu to bude víc trošku, ale dá se, no. Jako je to v pohodě. Ale ty jsi zmínil, že některé ty věci a projekty řešíš sám. Jsi někde prozradil, že máš agenta svýho. Na mítu to prozradit. Na mítu. Vlastně můžeme prozradit to, že v rámci Fotoškoda Festu, co jsme tady měli večerní meetup ve spolupráci s Peak Designem, tak ty tady byl vlastně jako jeden z těch řečníků. A některé věci si vlastně jako prozradil a tam my jsme si řekli, jo, to je ten správný člověk do našeho podcastu. Že jsme cítili, že tam ta synergie nějakým způsobem jako dost nebo v některých věcech jako podobná. Jak ty to teda máš? Ty teda některé projekty řešíš teda sám od nuly až vlastně po finalizaci a předání a na něco máš agenta. Mm-hmm. Nebo tak ten agent je víceméně jakoby zprostředkovatel vlastně nějaký jakoby tý práce, nebo respektive dost klíčová věc k tomu, aby vlastně člověk byl schopný se nějak prosadit na tom reklamním poli. Jako tam to jinak to moc jakoby nejde, nebo respektive tam je to asi hodně jako o nějakých vztazích jakoby toho agenta s těma agenturama. On většinou jakoby tam nabízí, že různý jakoby prostě varianty. Musí k tomu být jakoby ten fotograf samozřejmě jako relevantní, ale je to o tom, že prostě jakoby on dohaduje o tom jakoby samozřejmě nějaký jako ceny a tak dále, které jsou. Já to třeba strašně nemám rád. Já nejsem schopný jakoby si moc jakoby říkat, nebo jsem schopný si říkat, ale vlastně nemám, jako není mi to příjemný, jakoby prostě jako hádat se o peníze, ale tohle to vlastně jako hádat se pro někoho třetího, jako o peníze, jak to mi jde mnohem líp, jako třeba v této produkci, takže tohle samý podle mě jde mnohem líp tomu agentovi, takže vlastně já tam jsem v rámci nějakého, jakoby on je zaplacený v rámci nějakého backbonusu, že jo, jsou tam prostě jako nějaký fíčko. Kde jsi k němu přišel? Ale v rámci jako nějakých agenturních spoluprací, tak tam jsme se vlastně jakoby dali někdo hromady ale jakoby... A to je člověk z Česka nebo zahraničí? Jo, je to Čech. Ze zahraničí má jako zkušenost, ale je to Čech.
A jak jako funguje to na nějaký jako bázi? To znamená, on jako permanentně hledá práci pro tebe. Má jenom tebe nebo je někoho dalšího? Má jenom mě. Má jenom tebe. Ty byla takováhle exkluzivita. Že to nás jako hodně zajímá, tak. Ten agent. Jo? Protože je to, to je zahraniční prostě jako zvyklost. Tady, tady v Čechách možná se tomu říká obchodní zástupce, jako obchodák. Možná. No, jako jo, to je takový obchodák, že jo, v podstatě. No my žádnýho neznáme totiž, tak proto nás to tolik zajímá. A já jsem upřímně ani, že já jsem o agentech slyšel, já hodně poslouchám zahraniční podcasty. A tam přesně tady ten reklamní svět na tom prostě jede, že máš agenta, ten dohodí tomu kreativci vlastně tu práci a přesně jak jsi to říkal, spíš dohodne lepší cenu, než kdyby si to ten člověk dělal jasně, sám, protože jasně. On z toho je taky placený a tak dál. Zase jsem se do toho praštil. A, ale ne, neznal jsem vůbec nikoho ani z řad kreativců, až než jsem vlastně poznal tebe, kdo by to takhle měl u nás. Já teda neznám moc jako lidi, co jedou fakt velký reklamy z hlediska jako zahraničních. Jo, a to já samozřejmě taky nejsem. Jako to je, já jsem někde, ale vlastně velký věci se odehrávají ještě někde jako mnohem nade mnou. Jako to není nic jako... Jasně, ale agenta už máš. Přesně, tak už máš agenta. Pro nás seš tam někde. No, takže jak jsi k němu sakra jako přišel? Ale opravdu na základě jako nějaké jako spoluprací, že jsme se jakoby seznámili na place v podstatě jakoby, no, a nějak jsme se jako sedli, že nám to jakoby fungovalo. A on už jako dělal někomu agenta předtím, nebo ne? Ne, on byl zaměstnanec jakoby tý, nebo ne zaměstnanec, no je to zaměstnanec jako agentury. Tak výslech, že teďka? Jméno. Jméno, kolik procenta. Jestli byste mohli trošku víc vyklonit. No. A fresnelku, ne? takže de facto jako fulltimeově ti hledá ten job? Fulltimeově ne, jakoby on samozřejmě má ještě vlastně jakoby zaměstnání k tomu, ale jakoby díky jeho agenturní práci, tak on se dostává právě jako k zakázkám jakoby různým a on se pohybuje na tady tom poli jakoby reklamním jako strašně dlouho, takže těch kontaktů má jakoby spoustu a těch prací. To je neuvěřitelný, jakoby, když se kouknete, kolik jako je různých content creatorů, ať už je to prostě foto, video, tak jich je miliarda jakoby v České republice, ale ono je hustý, že vlastně všichni se dokážou uživit po třetích prací je strašně moc. Jako tý práce opravdu se každý týden jakoby roluje úplně ohromné množství a takový ty jako zajímavý větší zakázky, tak prostě jako v tom éteru nějak jako kolujou, že? A jako těch tendrů je taky jako hrozně moc, takže... Takže tam je potřeba samozřejmě jakoby se nějak nakontaktovat jakoby na tu agenturu, která to jakoby dělá, že jo? Ten tender nějakým způsobem jakoby tam poslat to nejlepší jakoby v rámci toho portfolia, co máte tam jako poslat a on vlastně potom už jako to dohaduje všechno jakoby skrz. Takže ti pomáhá při těch tendrech, se tam jako prosadí. Už my jsme teďka v pár tendrech byli, nevyhráli jsme. Ještě jsme viděli, že použili náš jako jeden efekt, ale to je na jinou diskuzi. To je možná ten dis podcast, nebo jak se to jmenuje. Dis. Takže to nejste jediný, kdo mi to říká, jako to se děje, to se odehrává jako strašně. No tak já jsem taky, jako mám nějakou zášť jako v sobě. Jo, povídej, to nás zajímá. 13. komnata Honzy Kasla. Ne, to ne. Krom těla těch kachen. Tyva, to je nejlepší. To taky můžeme když tak potom prozradit. Ne, tak jako samozřejmě, že já jsem kdysi dávno dělal takový, no kdysi dávno, je to před covidem nějak jako pár let, tak jsem dělal takový koncept s Vávrou Hradílkem, že vlastně on jezdí taková sranda, mě hrozně baví a moc mě, a trošku mě mrzí, jestli to neprosadilo jako dál, protože jsem měl takovýhle koncept vymyšlený pro všechny možný jako sportovce a že on jede kanál, bouchne do tyčky a v tom případě on se jako začne vztekat, veme ho ruka a hodí ho zase jako to je videoprojekt takový, no, a veme ho ruka, která ho hodí jako zpátky na tu trať, ať se jde znova. A je to loop vlastně, že on jezdí furt jako dokola a prostě obrovská jako ruka ho tam hází jako na začátek. No a potom vlastně jakoby byl koncept From Castle to Castle, který vlastně já jsem byl v tom tendru taky, vlastně jako na realizaci celý jakoby té produkce a hodně jsem tam právě pracoval jakoby tady s tou miniaturou jakoby té formulky a že vlastně to ovládá jakoby ta ruka ho vlastně dosazuje do všech možných jako těch lokalit po České a Slovenské republice a tak. A nakonec to vyhrál jako návrh Markuse Kruga a bylo to geniální, jako ten to zpracoval tak, jako, že to naše bylo strašně jako složitý v podstatě a myslím si, že bychom se na tom úplně upekli a oni to vymysleli tak hrozně jako lehce a jednoduše a hrozně to funguje a je to jako boží, ale vlastně mi to trošku trápí, že tam ten jako aspekt té ruky pořád jakoby nějak jako figuruje a tak no. A je nějaký tender teďka v poslední době, co jsi vyhrál? Jenom nějaký jako ty reklamy, jako nějaký ty vánoční, jako to, ale nic extra zajímavého jsem v poslední době. Mám teďka takový plonkový období v tom prosinci, to je dobrý, dodělávám nějaký projekty, ale budu mít klídeček. Máme nějaký klídeček teďka. Máme něco podobného, my jsme měli tyjo, dokonce listopadu hrozný hell,
všechno jsme vlastně jako odezdali a máme teďka de facto ten prosinec jako klid. Mm-hmm. Proto jsme se teďka začali věnovat Hero Hero, novým projektu From Zero to Hero. Okay. Takže bonusovou část z tohohle podcastu najdete u nás na Hero Hero. Tak, jenom tam. Jenom tam. Nikde jinde. Nikde jinde. Okay. A to jsem vlastně jenom chtěl říct. My jsme ti neříkali, že se bojíš slíkat. To jsi mu nepsal? Jsem si měl vzít nový trenírky. Máš díru? To je lepší právě. Já mám otočený. Ale my jsme z jednoho podcastu zjistili, co je T-front střih. No, víš, co to je? Střih. Mm-hmm. Já vím, co je T-back střih asi, ale T-back jo. Střih bych asi dokázal. T-fronty jsou vlastně de facto jako tanga, ale ty úzký vepředu máš. No, já jsem teďka šel s Dádou, s Ritou vlastně po městě a ve výkladní skříni nebo prostě ve výloze, tak tam přesně byla figurína a měla T-front střih a já jdu, ale to je T-front střih. Prostě, Karo, děkujeme, jsme opravdu jako se svými znalostmi o kus dál tak. A víme, co je T-front střih. A existuje O-front? Určitě. A dá se dělat i nůžkama normálně, vemeš si jakýkoliv front a uděláš si tam očko. Jsme jak odbočili. Odbočili úplně k jinému podcastu. Cítíš teda, že tvůj agent ti pomáhá v těch věcech, tě trošičku jako dosazovat? Jako rozhodně no. Mám, jako to je první rok jako nějaký jako užší spolupráce a musím říct, že je vlastně dost silnější než jakoby ty roky předtím. Doporučoval bys agenty ostatním? Dobro, určitě, jako to je strašně dobré. A vy jste říkali, že vlastně neznáte moc jako lidí, kdo mají jako toho agenta, ale ono i v zahraničí funguje, že jsou celý jako studia v podstatě, jo, který zastupují jako některé jakoby fotografie a opravdu ty řeší ty velké zakázky a pak už je to spíš jakoby na nich, že oni vlastně disponují jakoby portfoliem jakoby těch fotografů a vlastně je to spíš na nich, koho oni se jako na ten daný job jakoby vyberou a jsou i víceméně zodpovědní jako za realizaci jakoby toho daného projektu. Takže to funguje. Já mám pocit, že v Čechách je taky 4D foto, si myslím, že se to jmenuje. Mám takový pocit, že jako Akuška. A jako to, no, ale v zahraničí jakoby to hodně funguje takhle. A vím, že i třeba Eliška Podzimková, že ilustrátorka, tak má taky normálně jako agentku, která za ní řeší víceméně všechny jakoby ty finanční věci a tak dále. Protože to je jako víceméně jako ten hlavní důvod, proč vlastně to podle mě ty lidi jako řeší, jako jsou finance. No jasně, že já vidím, jak nás to jako hrozně zdržuje tady ta jako... Nebo ty kreativity, no, že no, hodně no, řešíš tu administraci kolem a tu komunikaci a vlastně potom v výsledku ty kreativitě se dostaneš až jako na konci de facto a máš na to nejméně času, že? To je ta vydřená. No. Kreativita je vydřená. My kdybychom dostali třeba 2000 za každého klienta, co nám neodpověděl na návrh ceny, tak nemusíme pracovat už. Podle jo. To je pravda, no. Ale vždycky přijde ten mail, já na něj odepíšu a už se nikdy neozve ten člověk. Fakt třeba, jo. Asi to zkoušej, no. A nebo to píšeš moc jako stručně a drsně. To je taky možný. Ale... To je pravda, tam... No, to musíš hrozně rozepisovat, aby to potřeba, ono to, jako, ono to dává i smysl, že jo, protože když tam napíšeš nějakou jakby částku, tak to může působit jako strašidelně, ale když to rozepíše a když vlastně jakoby ty tomu člověku ukážeš, jako co všechno jakoby v tom je, tak je to vlastně jako... My dáváme na výběr těm lidem, my píšeme, že jsme v desítkách tisíc za naší práce, takže on si může vybrat, že jo, to je to těch 10 nebo 100 nebo třeba i víc, třeba. Jo, no protože ono to je hrozně těžký, jo, ty dostaneš jako poptávku třeba v mailu, nejhorší je kolik by stálo video? No. Jak to mám vědět? Jako? No a pod třeba občas ti přijde, teď tam třeba přišel celý moodboard, což bylo fajn. Jo, takže jsi schopný to nějak jako odhadnout a dáš tam prostě nějaký jako rozpětí, ale pro mě je jako hrozně těžký vysvětlit, že tohle, taková částka je prostě za to nejlepší, co jsi schopný jako odevzdat. Jo. Nebo že to jako, vždycky to jde udělat líp samozřejmě, ale tohle, tolik by stála ta jako práce, na kterou člověk by, jakoby, by byl pyšnej. Ale samozřejmě ty jsi schopný to udělat jako za míň, jo, ale musí se něco osekat, ale to byl prostě takovýhle mail a to máš jako na půl dne to sepsat, jo. A teď přesně se ti pak stane, to pošleš a ten člověk ti stejně neodpoví, stejně tak jako na dvě věty.
A já jsem v tom hrozně neefektivní vlastně, jako v tom mailu, jakoby, víš, že prostě, když odpovídám na nějaký takovýhle mail, si říkám, to by si zasloužila možná trošku víc péče a trošku se nad tím zamyslet, tak já tím vlastně strávím strašně moc času a jakoby mohl bych dělat přesně úplně jako jiný věci, v kterých já jsem mnohem jako podle mě lepší a efektivnější a potom prostě ztrácí člověk takhle hrozně moc času jakoby vypisováním mailů a sestavováním různých tabulek, ale je to prostě potřeba, že jo, a já to spíš jako je důležitý jako malinko nastřelit, ale... Mně se stane většinou, že toho, že odepíšou, že to je třeba hrozný, a že to nechtějí, ale žena, že toho, že odepíšou. No. Nám právě nepíšou ani, vždycky hádám, jestli to bylo moc málo nebo moc. Určitě to nebylo adekvátní, protože to by ten člověk odepsal. Ty z toho máš muka. Mám z toho muka, protože já bych hrozně rád věděl, a já se třeba ozvu těm lidem znova. Tak to je to zapadlo. A stejně mi neodepíšou třeba. A nevím, teď jsem... Třeba to padá do toho spamu. Hele, nemyslím si, protože teďka jsem třeba dostal jsem na Instagramu zprávu na nějakou jako fakt menší věc, ale bylo by to vlastně docela příjemný, já tak jsem napsal jako kolik, 2 týdny nic, tak jsem se připomněl a napsal jsem, hele, jsem schopný najít i někoho jako levnějšího, víš, jako že bych doporučil, zas nic, zobrazeno. Mm. Už jim, jak se cítí ty chlapy na těch seznamkách, víš, jak píšou těm holkám. To se mě rovno mohl zeptat, jako víš, já jsem to takhle měl vždycky na seznamkách. Vždycky jim zobrazeno a nic, tyvo. A přitom mi dala třeba meč a nic, jako. Jakože meč, anebo no, match. Match. Víš, jakože swipe doprava. Já mám hrozně rád teďka větičku, takovou v rámci těch e-mailů, tak je to, nerad otravuju, nechci být nějak moc pushy, ale posílám tento e-mail jen, abych posunul svůj minulý e-mail o pár řádků vážně ve vašem inboxu. Jakože ty posíláš? To je dobrý. Takže takovým způsobem se připomínáš. No. Ale jedete s já furt s tím agentem, jo. Asi dáme poslední otázku na agenta, ale... A pojďme to možná tak... tomu říkat i nějak jinak, to zní hrozně honosně. No ale právě to je dobrý. James Bond? Honosný není. James Bond. 007? No. 0-0-0. Jak to máš s tou 007? Jak vy pracujete? Na procenta nějak jako společně? Mm-hmm. Jo? Že jo. Jsou třeba lidi, co budou poslouchat ten podcast a budou si říkat, hele, tyjo, to je docela zajímavý, mám třeba něco podobného, že mám kamaráda, co právě jako řeší. Jo, takže tam si máš domluvený nějak jako smluvně, jo, nebo jo, na procente. Smluvně. To může být prostě, je to od 10 prostě do 30%, jakoby se to může prostě pohybovat, je potřeba toho člověka nějak jako motivovat trošku, aby opravdu jakoby se tím dokázal i sám jako uživit, nebo respektive, když to bude 5% a vlastně jakoby to nebude tak lukrativní tím, že vlastně vás nemůže jako prodat, že potřebujete, prostě stojíte za prd, jako, tak je to prostě pro něj blbý, že vlastně jako když už náhodou se mu podaří něco utrhnout pro vás, tak to bude mít totální zlomek, jako, tak vlastně to není moc motivační, takže je potřeba mu připravit jako to nejlepší portfolio, který může jakoby mít, s čím bude on jako disponovat, že, aby ta šance toho vyhrát nějaký jakoby ten tender byla relativně velká a pak mu taky nabídnout nějaký zajímavý obnos jako procentuální za to. Za tu jeho práci. No. My ti zavoláme potom, až budeme mít taky agenta, tak můžeme taky mečovat. Že už jsme tam taky. No ne, naopak, že jo, tam my můžeme toho porovnávat ty agenty. Hele, jejich agent to dělá za 5%. Že by jsme je tahali jako na co nejnižší procenta. Jak je to s těma kachnama u tebe? No teďka je to slib. Chci si fakt vidět. No protože ty jsi přišel, že jo, úplně takový jako celý smutný. A my jako co se děje a ty jsi se začal bavit o kachnách. No. Já mám spoustu jako blízkých kamarádů a lidí, který mám fakt rád, a pak jsou hnedka kachny, který zbožňuju a je to úplně nejlepší. A to bacha, to není kachny, je to indický běžec, to jsou jako vysoký kachny, který vypadá jak tučňáci. A to jsi tam jako dosadil do toho rybníka? Nebo no to já jsem to, my už jsme to pořídili právě s Toníkem, tak ten už tam byl, to mám ten vlastně bývalý majitel toho baráku s tím pozemkem, vlastně rybníčkem, od který jsme to přebírali, tak on, jeho poslední věta byla: a starejte se mi o Toníka. A já, jak o Toníka? Jako, co je Toník? A ono ještě bylo šílený, že on tam právě, on byl šílenec, jako nějak se kamarádil s Berouskem a měl tam spoustu prostě zvířat. Byla taková malá zoo jako v Uniticích, takže on tam měl jako 30 opic jako svý doby. Jakoby. A jednu opici tam měl ještě, když já jsem vlastně tam chodil jakoby, řešit nějak, protože ten pozemek je velikánský a je potřeba jako se o tom hodně jako naučit, tak já jsem za ním byl jako párkrát a on tam měl ještě Žanetu, což byla opice. A on, starej se mi o Toníka. A já jenom, ježišmar, tak to byla nějaká krajta, podle mě. Nebo krokodýl v tom. Krokodýl. A vyšlo z toho, že je to tady ten indický běžec a to je prostě nejlepší zvíře na světě. To je jak pejsek, jako on za tobou, jako za váma běhá a je prostě strašně vtipný, roztomilej a
já jsem se dočetl potom, že to houfový zvíře, takže nemůže být sám, on tam chudák byl sám jako nějakou dobu, tak jsme mu pořídili dvě holčičky a z toho jednu holčičku, to se teďka jako krásným obloukem dostávám k tomu, jako proč jsem přišel tak smutný. A my jsme mu koupili, minulý rok v lednu jsme mu koupili jakoby dvě malé holčičky, prostě, jo, jako kachničky a jednu jako, jako normální, druhou míšenku, že byla jako s chocholkou, aby jsme nevěděli, jaký má vkus. A ona ta trošku hezčí s tou chocholkou, tak ona byla trošku pomalejší. Nevím, jestli to bylo tím, jak byla míčená. Jaký má zmáklý, ne? Prostě sledoval. Ale ona ta první, my jí říkáme couřina, jo? Nebo coura z toho důvodu, že ona se ho hnedka chytla a nedala mu Toníkovi prostě ani prostor jako na krok jako někam. A díky tomu ona přišla, protože my tam jsme kousíček od lesa. A je tam spoustu jako divý zvěře a predátorů a tu chocholku, která normálně spala, protože oni musí spát na vodě kvůli tomu, jakoby, že tam je opravdu jako nebezpečno jako v noci, tak tady ta chocholína normálně spala na, to, na břehu a sundala ji liška, ji odnesla, takže to. Takže to, tak jsem to byl smutný před rokem, teďka jsem byl smutný kvůli něčemu jinému, kvůli tomu, že tam je hrozná zima, teďka je tam minus 10, minus 7, a třeba jsem v údolíčku, je tam jako relativně jako tam mrzne docela dost, víc než když vždycky přijedu do Prahy. A zamrzá mi ten rybník, jo, takže já vždycky každý večer to čistím přítok, aby byl co největší prout jako do toho rybníka a odsekávám led, aby vlastně Toník s couřinou tam měli. No. Takže teďka je v ohrožení Tonda. Toník je v ohrožení teďka, no. Takže veškerý ty fotky, co máš vlastně jako tu hladinu, jak máš, tak to fotíš na rybníku, že tam dáváš ty vodopády a ty ale to byla vlastně, to byla moje první fotka, kterou jsem fotil s tím housingem, jako půl pod a půl nad s tím domportem vlastně. A to jsem fotil kachní podvozky tenkrát. Jsi fotil kachní podvozky? No, to je hrozně vtipný. To bylo někde v nějakém úplně krásném jezírku rakouským, tak jsem přesně vlez do vody, jakoby za kachnama, měl jsem přesně, to je hrozně hezký. Ale pak jsem začal fotit jakoby spíš ty sportovce s tím, no, ono za ty kachny nebylo tolik peněz. Ty jsi totiž někde řekl, že si kupuješ techniku a potom ji vlastně používáš jenom proto, že jsi si jako koupil, no, že se ti nechce. No, housingem konkrétně. No, tak na tohle to vlastně jenom jako narážím, tak jsi to využil na kachy. Jo. Furt ho máš ten housing. No, paradoxně jsem teďka, já jsem ho prodal Báře Rajchový, která vlastně zůstala u Nikonu, nebo má jakoby, protože ty kupuješ vlastně ten housing vždycky na nějaký konkrétní tělo. A ona to není jako úplně jiná záležitost, ono stojí skoro stejně jako ten foťák. A je to vždycky prostě definovaný na nějaký jakoby tělo. A já, jak si můžete rozvědět ve ostatních podcastech, jsem přišel o techniku v Chile v roce 2020. A tím pádem vlastně jsem přišel jako na Sony a ten housing jako neměl využití, že vlastně jako už jsem neměl jako tu 850ku od Nikonu, kterou jsem dřív jako měl a používal s tím. Takže momentálně jakoby nemám. Ale jelikož jsem měl přesně před rokem, jsem byl teďka v Karibiku a fotil jsem Michala Kristu, který přeplouval Atlantik jako na svý vlastnoručně vyrobený lodi a chtěl jsem s ním mít přesně takový ty fotky půl nad půl pod jachtařský, tak nějaký portrét, tak aby jako jak to v pozadí, tak jsem si od Báry ten housing půjčil přesně před rokem a mám ho ve studiu. No. Máš vlastní studio? Mám s kamarádama. Mám s kamarádama studio, no. A tvoříte tam, nebo tam jenom se jako scházíte a makáte? Jako já se tam chodím spíš scházet, protože já vlastně té studiový práce nedělám za stolik, ale je to jako merch studio, nevím, jestli mám to kluci, ale tak kluci tam dělají hodně věcí, jakoby oni jsou jako hodně VFX, jako na green screenech jako dělají věci a tak. Takže tam máš svůj židli a tam, mám tom, jo, tam jsi zašitej. Tak ono je to dobrý, ne? Občas jako bej v tom kolektivu to je právě, a nemakat sám. Jako jo, to je strašně těžký, nebo to jsem si, jako tím jsem si prošel, že jako ty osobiče prostě fotografové a jakoby videomakři, který přesně jdou tu one man show, tak to je strašně jako těžký, že ve finále minimálně u mě to bylo tak, že já vlastně jakoby půl svý práce, nebo čas půl času jakoby tý práce, tak já trávím někde jakoby s někým v přírodě nebo prostě nějakých jako výletech, tak to je skvělý, ale potom vlastně druhá část, možná často to není, možná není to ani půlka, ale jako ta postprodukce mi vždycky zabírala jakoby spoustu času, nebo je probírání jakoby se těma fotkama a přesně nějaké jako plánování a vymýšlení věcí, tak to je vlastně opravdu v tom studiu, kde se jako, no, spíš doma jsem to dřív dělal, že jsem byl sám, tak tohle je lepší, že se dají konzultovat jakoby ty věci a je to větší zábava. No. Ale no, máš jako tak. Jenom, že mi to taky jako, nebo minimálně já to tak cítím, že se mi v tom jako, že někam jedeš vlastně jako do práce, protože já můžu pracovat doma, všechno mám jako mobilní, ale je to takový, jeden den se to dá, dva taky a teďka, jak byl covid a jsi tam zavřený celý den a teď a ještě nejhorší je, když mám dopracováno, sedneš si vedle. No ale fakt, a teď třeba když bydlíš v tom spolubydlení, takže já jsem měl normálně jako postel naproti kompa, že? Takže já jsem ve stejné místnosti, kde spíš, tak jsem zároveň i pracoval. A to je normálně na palici úplně jako strašný. Jo. A teď
když ještě nemáš kontakt s těma lidma, anebo jenom to, když ti potřebuji něco poslat, abys mi to jako zkontroloval nebo schválil. A teď musím počkat, než se to zobrazíš na tom WhatsAppu a teď... To skoro furt, no. Tam se baví asi o někom jiném. Třeba když zrovna někde něco dáváš psům jídlo nebo něco, ale nemáš ten instantní feedback, že? A přijde mi, že to jako hrozně zdržuje spoustu věcí, že když jako jedem makat sem a já ti můžu třeba ten střih jako rovnou ukázat a tím rovnou... Je to efektivnější. Ale tady a to, tak to máš jako hnedka. No. Tak já se vždycky těším na ten den, kdy se tady jako všichni sedem a můžeme tady jako tvořit spolu. Je to takový více jako motivující, než sedí prostě doma. No, přesně. Já mám naopak jako občas problém s nějakou jakoby motivací, jakoby opravdu jakoby se tam sám k tomu sednout a sedět u toho celý den, jakoby, ale ono ve finále, když vedle tebe pracují další tři lidi, kteří prostě opravdu jakoby dřou, tak si říkám, to bylo tak... Tak asi tak, to asi, tak já to ještě dokončím. Jak si držíš pozitivní mindset? Já jsem tak nastavený od začátku, nebo jakoby tak jako mám to od narození vlastně, že to jsem... To je tondou. Tak... to tak. Jo, tak... Nemáš ale když se budeš nad něčím prostě jako trápit a rozkládat, kdyby tě rozkládali nějaké jako negativní prostě myšlenky, nebo jako ono se, není to furt jako zalitý sluncem, není to růžový, jako stávají se prostě strašný fuck-upy, ale vlastně jakoby řešit to, proč se to stalo, jak se to stalo, a jako to nedává smysl, že jo, jakoby to prostě se tím užírat je absolutní blbost, nebo takhle minimálně já to mám nastavený, že teďka akorát před natáčením přišla fakt celkem jako negativní zpráva, která... A nepoznal bys to na něm, že? Mě dost pravděpodobně připraví jako o jednoho velkého klienta, ale tak jako to se stalo, no. Berte si příklad z Honzy. Tak, stalo se. Stalo se. Život je dál. Tak. No to nemůžu já. Možná kdyby za to mohl já, tak mě to trápí asi víc, ale jako... Hmm. Máš někdy teda jako ponurnější období, že si jako, že přemýšlíš, tyho, co, jako, ale měl bych něco... Hele, mám spíš teďka takový období, že mě strašně třeba baví sedět doma, koukat na rybníka, na toníka a vlastně jakoby víš, že vlastně jsem spadnul trošku do takový, jakoby, ona ta fotografie není vůbec stereotypní, jako tam se furt řeší jakoby nějaký jako nový projekty a většinou to je jako něco novýho a zajímavého, ale furt je to takový jako dokola, že já jsem dřív byl hodně zbalený jako na cestách, že jsem vlastně jako neměl moc domov, a teďka vlastně, když mám jako místo, kam já se strašně rád vracím, tak jakoby cítím, že bych tam hrozně chtěl být víc a víc a vlastně jako začínám být takový usazený trošku jakoby doma a tam právě jakoby hledám tu motivaci jakoby vymýšlet další a další projekty, jakoby, který mě budou dostávat naopak jakoby od toho mýho vysněného prostě jakoby pozemku a místa někam dál a pryč, takže to teďka s tím spíš bojuju, jakože jsem strašně rád jakoby doma a na tom zahradničím. A děláš nějaký jako vložně svoje projekty nebo už? Jo. Dělám... celkem jako dobrá soutěž, nebo respektive nejlepší věc na soutěži Red Bull Illume je to, že ono to vždycky každý dva roky, teďka je to, ono to bylo tři roky a čtyři roky, to byla jako olympiáda, teďka je to každý dva roky, jakoby tady ta soutěž Red Bull Illume, tak je to krásný v tom, že ono to vybičuje přesně jakoby ty lidi, kteří se honí jakoby i v naší jakoby prostě sportovní jako disciplíně jakoby té fotografie, tak se honíme jakoby za penězma, aby to prostě jakoby, že jo, jsme se nějak zabezpečili prostě do budoucna, aby jsme zaplatili přesně jako studio, aby jsme zaplatili všechny jako prostě možné věci, které jsou potřeba zaplatit. Tak to vybičuje lidi k tomu, že oni vlastně jakoby se zastaví a zamyslí se nad nějakou úplnou hovadinou, která by mohla prostě jako natchnout ty judge, který potom jakoby prostě procházejí z tisíce fotek jakoby každý dva roky. A to mám já úplně stejně, takže já mám složku, kam si ukládám celoročně jakoby nápady a vždycky prostě se snažím zamýšlet prostě na nějakýma jako novýma přístupama a technikama, který mě naopak posouvají potom dál i v té práci, což je zajímavý, že já občas něco aplikuju potom i do komerční jakoby prostě fotky, což je zajímavý, ale vymýšlím si spoustu jako vlastních takových jakoby projektů, které jsou jenom jako vizuální, že je to třeba jako jenom o jedné fotce. Ale na druhou stranu Red Bull je skvělý v tom, nebo Red Bull fotografie je skvělý v tom, že tam vlastně jako ta spolupráce s nima je jako na několika různých jako fázích, nebo respektive, že tam se jednak staráte jako o sportovce, že jim fotíte jako athletes profily každý rok, kvůli tomu, že mají jako nový oblečení a tak dál. Pak fotíte Red Bullácky jako eventy, který vlastně jako Red Bull pořádá, jsou prostě jsou potřeba udělat jako výstupy nějaký. Pak atleti mají víceméně za úkol nebo jsou motivovaní k tomu, aby vymýšleli svoje vlastní jako athletes projekty. To je taková ta přidaná hodnota toho, že vlastně jakoby ten Red Bull není jenom jedna ze značek prostě jako na dresu, ale že opravdu dává jakoby možnost těm sportovcům se nějakým jako způsobem realizovat a propojovat jakoby ten svůj hlavní sport s nějakým jako tomu cestováním nebo s nějakou kreativitou jakoby jinou. Ale tohle samý, co mají ty sportovci, tak máme i my fotografové, že my můžeme prostě přicházet jakoby s vlastníma nápadama. Můžeme k tomu vlastně využít jakoby všechny ty sportovce, kteří jakoby to portfolio jako Red Bull má.
a vlastně realizovat svoje sny jako díky tomu, což je neuvěřitelný. A já mám jako v šuplíku mám strašně moc jako nerealizovaných projektů, které prostě z nějakého důvodu jako mi neklaply, ale je to prostě krásný a jakoby, když mám chvilinku volna, tak buď sedím a čumím na to Níka u rybníka, nebo prostě jakoby opravdu se snažím dávat dohromady nějaký takovýhle projekty. Teďka mi neklap jeden velký. ten, co tě rozmrzel dneska, nebo? Ne, to je úplná jako hloub. No, to je úplně jiný. Ale to je přesně takový, no, to je vlastně důvod, proč jakoby, to jsem se zamyslel i já sám, jak je možný, že jsem furt tak pozitivně naladěný, když mi tady ten projekt, pro který já jsem úplně dejchal jako strašně a myslel jsem si, že to je něco, jako když Baumgartner skočil prostě jakoby, že z té stratosféry, tak tohle to bylo něco podobného jako, a všichni prostě lidi i na centrále jakoby ve Fušlu v Red Bullu, tak byli jako z toho nadšený a mělo to prostě být jako jeden z největších projektů příštího roku, tak to nakonec jako neklaplo, takže to byla taková jako velká rána palicí. Na čem to padlo? Padlo to na tom, že ve stejnou dobu, ve stejný čas, jako na tom začali na úplně jako dost podobný jako ideje, ale o trošku horší, tak samozřejmě, začali pracovat prostě lidi v Británii. No. Ten projekt jako jejich by měl dropovat co nejdřív a uvidíme, jak jim to vyjde. No. Ale šlo o to, že jsem chtěl dostat jakoby sport relativně jako normcoreový, jako nikam do prostředí, který není úplně tak běžný, nebo respektive není vůbec běžný a nikoho by to jako nenapadlo, že to vůbec jakoby půjde realizovat v takových podmínkách. A oni vlastně jakoby se zamysleli na úplně stejnou jako ideou a udělali to jakoby s jedním sportovcem, ale trošku jako hůř a nebude to tak vizuálně zajímavý, jak by bylo vizuálně zajímavý jakoby to moje. A nebyla by tam přidaná hodnota toho, že by ten člověk potom jakoby to musel vyskočit a odpálit parašut. No, to oni tam nemají, takovýhle aspekt smrti. Aspekt smrti. No tak budem držet palce, že to podělali a že dostaneš zelenou. No, já jsem přesně jakoby ještě počítám s tím, že by to možná mohla být jakoby varianta číslo level 2, jakože tenhle je prostě pro začátečníky, a tam to by mohlo být jako level 2. Ne, mají to fakt hezký udělaný, ale je to škoda, protože tady ten projekt je vizuálně jako zajímavější, je pohledovější, že oni vlastně to, co tam budou dělat. Já to asi nechci prozrazovat, no, protože bych to jako zbytečně propálil. Jakoby, a to by přišlo od dalšího klienta. A ono to bude hezký. Ale je to pohledový jakoby spíš ze zhora a není to tak jakoby zajímavý, jak mohlo být zajímavý to moje. A do toho, což můžu napovědět, a to už teďka vyšlo, tak s atletkou, kterou já jsem to chtěl dělat, tak to je mimo jiné, teda, tak je Letitia Buffoni, která teďka vlastně jakoby, udělala takový grind z letadla a vlastně vyskočila a odpálila si taky jako parašut. Takže to, že máte naplánovaný jako něco, co je úplně jako snovej projekt a v ten stejný moment jako zjistíte, že někdo pracuje na něčem dost podobným a pak vlastně vám vypálí rybník to, že nějaký skyťák skočí a odpálí se jako taky paraglide, nebo parašut, tak je hustý. Co o tom dobrým načasování, no. Jo. A ono není nikdy prostě prostor čekat a já mám takovýhle projektů víc. A vlastně přesně jako se na něco čeká. Čeká se na to, až prostě Vávra jako Hradílek se nenominuje jako do manšaftu a čeká se, až jako tohle jako dopadne nebo nedopadne, nebo to nedopadne jako na penězích, tak vlastně já mám teďka pár takových projektů, který chci odrolovat co nejdřív, protože mám teďka mám vlastně takovou výzvu na kanál, kvůli tomu, že jsem koukal na Instagramu na nějaký account, který se zajímá o nějaký jako architektonický objekty, které jsou jako nějakým způsobem jako vizuálně zajímavý a já tam přesně bych chtěl udělat nějaký jako sportovní projekt, tak na té stránce já jsem najednou viděl, že se přihlásil jeden brandovaný sportovec jakoby z jiný země a že vlastně jako to taky sleduje, takže tím pádem je evidentní, že jako někdo o to má zájem udělat to samý, takže vlastně já nesmím nic čekat a jakmile mě něco napadne, jak to musím realizovat hned, no jinak to udělá někdo jiný po třetích nápadů a těch lidí hlavně, jakoby, který by to mohlo napadnout, je na zemi spoustu. No, takže. Já to říkám furt, že čert nikdy nespí. Tak. Ano, i jsem to říkal před podcastem. Přesně tak. Jsme měli takový jako rozhořčení. My jsme všichni byli rozhořčení před podcastem. Ano, ale, ano. Ale nějak jsme se s tou vymluvili. A vlastně jsme i přemýšleli, že založíme nějaký podcast, kde se bude jenom hejtovat a pomlouvat. To bych přišel. Dáme sem 8 mikrofonů a normálně každý, kdo bude chtít přijít hejtovat, tak může. Ano. A nebo udělat konfrontační, jakože pozvat ty lidi přímo. Jo no. Co čumíš? To byste jim musel dělat klec. Nesvázaný by byli. Nový projekt. To je nějaký sport, že se svážu rukama a tou druhou se mlátěj, ne? Jo. Nebo máš telefonní budku, normálně zavřou dva fighty, nebo dva fightery, normálně do telefonní budky a tam se mydlej. A až ten jeden odpadne, že už nestojí na nohou, tak je konec. Jako.
No. A v té budce, ale jsou dva, tak se asi tak ani nikdo nebude na kolenou, ne? Tam všichni budou stát. No, tam jdou... jako už jako poznáš, má tendenci více jako sklouznou dolů. No, ano, já se tam mydlil v té telefonní budce, takže rozhodčí chodí kolem té budky, jenom čekuje jako ten ale stav. Chvíli, já dělám brazilský jiu-jitsu a chvíli normálně běžel projekt, že se lidi zavřeli do auta a prali se v autě. Normálně, kdo koho ukončí jako na páku nebo na škrcení. A to bylo hustý, tyjo. To bylo, tam ti všechno vadí. Všechno. Že tam máš, se pereš přes sedačky, jeden je vepředu, druhý je vzadu a normálně se pereš v autě. A škrtili se pásama a všechno možný. Jako, že můžeš použít i tak no z toho. Jasně, všechno v autě. Hustý to bylo. No, tak tady vidíte, že ty možnosti jsou neomezený. Jako. A evidentně se hodně z nich realizuje. Evidentně. Což znamená, že není žádná dostatečně velká blbost, aby se nedala zrealizovat. Ne, ne, ne. V tobických možnostech, tak to někdo udělá prostě vždycky. Všem dáváme v podcastu stejnou otázku, jo, na konci. Už se blížíme hodině totiž. A ještě než přejdeme k tomu bonusu na Hero Hero, tak ti položíme tu otázku. Kdybys mohl vzít nějakou myšlenku, nějaký jako motto, který bys vylepil na billboard, třeba tady v Praze někde, aby to vidělo co nejvíc lidí, když jedou kolem. A vzali si to jako k srdci, co by to bylo? Tak to musí být nadšený všichni, komu to řekne. I když věřím tomu, že minule, jak jsme tady byli na tom mítu, tak ty holčiny vedle mě by měly určitě nějaký moto, který... To věřím tomu, že mají vytetovaný, ale... ale... Napadá tě něco, podle čeho se vlastně jako řídíš? Jako nic, co by nebylo hrozný kliše, jako to mě to mě mrzí, že nemám nic připraveného. No to je lepší, že jo, právě. Teď dáme ty bubínky. Někdo teďka říkal, jo, Zuzana Navarová normálně v nějakém podcastu, ještě ona teda bohužel už nežije, ale ona její životní motto bylo, že nechce nikoho otravovat, nebo jako neobtěžovat nikoho. A to mi přijde úplně geniální, to se mi hrozně líbí. Tak neobtěžuj nikoho. Jo, neobtěžujte. Tak jo. To se mi hrozně líbí, to je super. No. Tak v rámci té YouTube-ový, Spotify-ový části ti děkujeme, že jsi k nám zavítal mezi nuly. No, děkuji za pozvání. Doufám, že jsme se ptali na věci, co se tě ještě nikdo neptal. No, tam o to jsem nikdo neptal, to je pravda. Ti se mohl trošičku i jinak vyjádřit jako k světu, víš, ne, než jako obvykle. Že jsi ztratil batoh a že fotíš na Sony. Jo, tak zase na druhou stranu to je taková pohádka, kterou mám naučenou. To je pravda. Ale rozhodně moc děkujeme, že jsi přijal pozvání a my děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Přesně tak. A pokud by vás zajímal bonusový obsah, který tady s Honzou teďka pořešíme, budeme se ptát asi na věci pro lidi, co... Buď chtějí se dostat... Mají rádi front tý, ne? Asi. Jo, přesně. Tý front. No ne, tady vystřídám tu díru teďka, víš? Budem se ptát na věci, co by lidi měli dělat, ať už by se chtěli třeba dostat k tomu, co děláš ty, nebo obecně, jako co spíš jako začínají s focením a kreativou obecně, jako i natáčením, tak na to se tě budem ptát, co okay. Si o tom myslíš ty. Takže pokud vás to zajímalo, tak odkaz dole na Hero Hero. Děkujeme za poslouchanou, pokoukanou. A zanechte přízeň, jako ano, vždy. Ano, ano. A doufám, že k nám ještě někdy zavítáš, až budeš mít zase nějaké novinky. Co říct? No 100%. Až neprošvihnu nějaký z těch mých projektů, tak určitě přijdu. No a až my si seženeme toho agenta, tak je můžeme pozvat taky a budeme tady mít kousek. Budeme mečovat s nima. Budeme s nima mečovat. Ono se jí říká na školách jinak, že budeš mečovat, že mezi chlapama. No to se říká. No. Tak děkujeme. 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 Mějte se. Ahoj. Udělat to tak, aby se fakt ten člověk mohl 12 let živit profesionálně jako kreativou. Co bys poradil? Tam všichni ty lidi, kteří začínají a chtěli by se živit fotkou, tak strašně řeší jako techniku a technické parametry, ale o tom to podle mě moc není. Ale vlastně na to je prostě vymezený takovýhle budget, tak proč bych to dělal, protože by mi to nezaplatilo. A to je strašně prostě jakoby zabíjící se jakoby prostě, že jo, mindset, jakože to je prostě blbý.